tak je další den ráno a pořád se mi chce asi tak nějak jako možná točit. A já jsem se teda včera v 11 večer rozhodla, že teda začnu uklízet skříň s takovýma různýma věcmi. Měla jsem tam snad i nějaký hračky ještě jako, já nevím, já se prostě mám takový problém se zbavovat z některých věcí. To mám asi po mamce. Tak jsem se tady udělala nehorazý bordel. V 12 v noci jsem nesla tunu věcí do popelnice. A zatím to teda vypadá jako nějak takhle, ta skříň. Vypadala mnohem, mnohem hůř. Jo, dala jsem tam krabice. Ještě to tam mám, to už jsem pak vzdala, jak jsem to tam zase nakopala zpátky něco. Jinak prostě už to vypadá rozhodně líp než předtím. Hodně věcí nesu i takhle třeba na půdu, co tady mám. Takže tady skladuju, tady jsou nějaký pucle, hračky, tady nesu nějaký desky, noty, pláštěnky, co? Tady mám nějaký dětský batůžek, to byl můj první, takový s kočičkou. No a tady mám ještě nějaký batoh, nějakou blbost, nevím. Takže, já nevím, jestli to bude slyšet, protože dneska točím teda na foťák, tak to chci zkusit, co bude třeba lepší na vlogování, ale nevím, no. Tady s tím se mi líp točí, ale nevím, jak to bude slyšet. Promiňte, jak vypadám, no už nemůžu. Jo, jinak jsem si tady vyráběla zase další paletku. Našla jsem nějaký starý stín, tak jsem je teda depotovala a takhle nalepila jakože do CDčka. Taky to teďka suším. Jsou to docela pěkný barvičky, nejsou pigmentované, jsou taky na prd. Měla jsem je v tom kosmetickém kufříku. Bože, to je dneska tak strašný vedro. Já jsem nemohla v noci ani spát, tak bylo hrozný dusno a vedro. Kolik tady mám stupňů? 25, to už je na mě moc. Už nemůžu. A mám tady někde i Matýska. Co najdu? Tady je Maťulín. Čau Matý. Čau. No jo, blachy, no. Blachy to na drb. Tak. Počkej, dáme si duc. Pojď. Jo. Ještě jednou. Děkuji, Tíňo. Ať ti dáme důc. Pojď. Nejdu, Tíňo. Matý. Nejdatkem, také ne. Takže zase jdu uklízet. A fuj, teď jsem by zamotala hlavu, já jsem se rychle zvedla. Hrozný vedro, ale dneska, fakt jo. A musím tady všechno poklidit. A pokud se mi to povede, natočím room tour. Haha. Tak nevím. No tady nehorázný, ale nehorázný bordel. Fakt jo, takže já jdu uklízet. Tak už mám konečně uklizeno. Už jenom utřít prach, vysát, ustlat postel a mám fakt hotovo. Jinak už jsem to tady teda pěkně vysmejčila. Už ani spod postele mi nečohá nějaký bordel. Nebo tak ono to už jako bylo takhle vidět. Tak teď jsem to trošku jako poklidila. Já tam mám věci různý. Takže to jsem víceméně poklidila. A no ta skříň zase vypadá za bordelně, ale já nevím, prostě ať to uklidím to, kolik chcu, tak stejně je tam furt bordel. Nevím proč. Znáte to. A teďka teda ze sebe udělám trošku člověka a půjdu se ven opalovat, natáhnout se na sluníčko, protože to uklízení bylo fakt děsný a už to dělám od rána, kolik je. Ježišmarja, už je půl dvanáctý, to dělám asi od půl desátý už. Mě to fakt nebaví. A už to mám hotový, sláva. Takže až uklidím to kompletně, natočím room tour. Tak se jdu teda ven opalovat. Já jsem si plávky. Venku je krásně, ale to je jako fakt vedro. Hodně vedro. Vedný se když za mnou běží. Je fakt krásně. Fakt je mi líto, že nemáme bazén. Hodil by se. A tak, koupala jsem se už s rybama v jezírku. Tady jsem si to tak jako... Tady si byl opalovatí. Takže tak, jdu se slunit. Doufám, že se nespálím. Je 12 hodin nejhorší sluníčko, já nejsem namazaná.
A co já, že se vždycky musím prvně spálit, abych se opálila. Tak jsem se skvěle schladila v jezírku, úplně nádherná to voda je. Myslím, že já jsem měřila má 23,5, asi nějak tak, je docela teplý. A mě teda jako, mě to stačí, na samozřejmě suprový. Teď jsem se teda chvilku opalovala ještě. A teď už se teda asi půjdu namazat, protože se nechci spálit nějak moc, tak teďka jsem nabrala trošku toho vitamínu D. A půjdu se teda ještě pro ten, ne samoopalovák, nebo opalovák. A protože to teď... Nevím, kolik kartku si máte vzít, ale si vezmu jenom 15. Jo, možná si vezmu jenom 15. Stačí. No, nevím, jestli mám něco spáleného. Nevypadá to. Možná trošku vystřih a nos. To se neví. To se pozná až večer, až je to střeba. Trošku to sluníčko, to už budu úplně růdá, už to vidím. Takový nějaký bordel z toho jezírka. Jsem chytala rybičky, ale už se několik nebojí, už si zvykají. Tak jo, já se namažu a jdu zase teda se opalovat. Já už jsem úplně uvařená, Lenko, strašný hic. Nevím, opálila jsem to? Možná trošku, nevím. Mám trošku červený tváře. A teďka už jsem šla dom radši, že už jsem uvařená, půjdu tam až potom třeba zase. A teďka teda půjdu stříhat vlog ze včerejška. Mám to trošku mázlý, že? Takže se stříhám vlog ze včerejška a snad i dneska se už nehraje na YouTube. Snad Tak jsem si teď dala teda sprchu a teďka si jdu teda dělat svačinu. Jsou 3 hodiny, takže asi svačinu nebo něco takového. A dělám si teda normálně pečený brambory takhle, pomaštěný akorát se šlupkou. Miluju brambory pečený, byly málo maštěný. Takže jdeme pít. Ještě mám trošku předehřátý tu troubu. Jdeme. Tak a teď si hodinku počkat, než se mi to upeče, nebo na celou hodinku, 3/4 hodiny možná. Uvidím, jak tady brambory, no. Tady ty jsou nový, tak by mohly být rychlejc třeba, snad jo. Fuj, z toho slunka úplně spařena paní v obličeji. A teďka si teda stahuju Percy od Jacks na moře stvůr a lehnu si do postele a budu koukat. Tak pohoda, když je pohoda. Takže zase jsem tady a tentokrát teda jsem točila video líčící, natočila jsem líčení podle teda Henny Merin z toho, z Pretty Little Liars a je to teda pak hodně, hodně tmavý líčení, jo, pak ty oči jsou hodně, hodně tmavý a nezaostříme to v žádném případě, takže je to fakt, fakt hodně tmavý. Tady je ten můj bordel, co teda jsem se vytvořila. Tady si vždycky dávám nějaké věci, které používám, točím na krabici. A jako je to hodně, hodně tmavé. Ale líbí se mi to, myslím, že se mi to docela povedlo. Já vám ukážu, jak vypadalo to líčení podle ní. Jo, že vidíte, že to je jako ještě tmavší, než to mám. Já kde mám oči, to mě není vidět. Prostě je fakt, fakt hodně tmavý líčení. A no, až ho někdy se stříhám, nevím. Nevím, kdy to bude, možná tenhle vlog bude první minut dřív, než tohle líčení. Já doufám, že to bude odlíčit. Zkusím, dneska se dobře otestuje ten hydrogel. Hydro, tam to druhý, ten čistící gel na obličej mící. Tak, snad. Bude OK a odlíčí to, jestli ne. Takže,
Já dostříhám zase další video a nevím který, asi zase další líčení, co mám už přetočený ještě předtím. Ne. Jsem teda byla venku a zalívala jsem teda všechny kytky, že to mám na povel, když jsou naši pryč. A teď nesu teda matýskové granulky. Už tady baštil něco. Plné ruce. On se na chvilku doběhne. Verný, to není pro tebe. Tady dáme Matýskovi. Tak. Až sem přiběhne. Já ale nic nemám. Verný, sedni. Verný. Jeď su pacinku. Nic nemám. A tak ti teda trošku dáme, no. Zrádlo to je jeho. Tak a ještě teda zkusím najít Matýska. Já jsem ho vyhodila napředu. Před barák. Tak snad si to opěch. Nebo možná ne. Matý, nevím, asi šel spíš zpátky na půdu, než někam sem. Pač tady ho nikde jako nevidím. Matý! Ne, tady teda ne. Už i ryby jsem nakrmila, teda všude zalila, tak snad mám teda dneska všechno splněný. Ještě nakrmit psa, jasně. A ještě Matýskovi vždycky dám říci, tak jeho jídlo. My mu dáváme rýži s masem, s takovýma těma konzervama pro psy. To má rád. Viď? Teď je příjemně, už není vedro, tak akorát úplně to mám ráda. Takový ty letní večery jsou úplně nejlepší. No. Asi to teda bude vše venku. Asi jo. Dejme tomu. Ta se teda udělala všecko, když tak si pak vzpomenu později. Tak jo. Já se tady budu ještě chvilku kochat. Tak teďka jsem si udělala teda véču a mám teda toasty. Takhle. Mám tam akorát máslo, tavenej sejra, normální sejra a kečup. Takže. A mám k tomu kafíčko. Mám dobrý. No a koukám znova na Percyho Jacksona, nebo ne znova. A jelikož já jsem předtím si pustila kousek a pak jsem řekla, tak půjdu točit teda video, tak jsem ho i sestříhala. A tady na to jsem se nějak nedostala, takže celou dobu stříhala video. Tak jdu koukat teďka. A já už se s vámi teda dneska loučím. Zase to byl takový vlog o ničem, jako ten minulej. A zase se s vámi těším příště. Čau.